Ahoj, já jsem Ondra z Landigo. Na www.landigo.cz najdete spoustu výborných materiálů k výuce angličtiny a dalších jazyků. Dneska ke mně přišla nová studentka. Mimo jiné byla opravdu vysoká. Jak byste tohle řekli anglicky? Tady už slyším she was really high. Takovou studentku bych asi nechtěl. V anglickém slangu to totiž znamená, že byla pod vlivem drog. V běžné angličtině se ve spojení s lidmi nepoužívá high, ale tall. Byla opravdu vysoká se tedy řekne she was really tall. Jmenovala se Monika a chtěla se přihlásit na kurz angličtiny. Na to máme frázové sloveso sign up for. Celá věta tedy bude znít Monica wanted to sign up for an English course. Místo sign up for také můžete použít formálnější enroll in, tedy she enrolled in a course. Přihlásila se na kurz. Na první hodině angličtiny jsme si s Monikou povídali o zážitcích z dovolené. We talked about our holiday experiences. Slovo experiences, tedy zážitky, si spousta lidí plete se slovem experience, které znamená zkušenosti. Na pracovním pohovoru tedy můžete říci třeba I have a lot of experience in accounting. Pokud byste v této větě místo experience řekli experiences, znamenalo by to něco jako, že máte hodně zážitků z účetnictví, což je trochu hloupost, tak pozor na to. Pracovní pohovor se mimochodem řekne job interview, ale to už asi víte. Když se vám nějaký pohovor podaří, můžete použít slangové I totally nailed it, tedy fakt se mi to povedlo. A když už jsme u těch pohovorů, pokud získáte novou práci, můžete říci I landed a new job. Tato fráze se hodí, zvlášť pokud danou práci bylo složité získat. Pokud by vás z práce naopak nedej bože vyhodili, řekli byste buď I got fired nebo I was laid off. Get fired se používá, když si za to můžete sami, třeba chodíte pořád pozdě. Lay off naopak znamená, že vás propouští pro nadbytečnost a často jen dočasně. Ještě se naposledy vrátím k pohovorům, na které se někdy sluší jít v obleku nebo kostýmu. Jak byste tedy třeba řekli, že Monika na sobě měla kostým? Už tady slyším Monica wore a costume. To není to pravé, protože slovo costume znamená divadelní kostým nebo převlek. V tom by u pohovoru asi moc nepochodila. Pro formální dámské oblečení se používá stejný výraz jako pro pánský oblek, tedy suit. Celá věta tady bude znít Monica wore a suit. A mimochodem, nevyslovuje se to jako suit, ale jako suit, tak si to zapamatujte. Tak to je z Landiga pro dnešek vše a já se na vás budu těšit u dalšího videa.